No, takže vás zdravím. Tohle je první videa, hej. Zdar, no a toto je, že budu točit Superstar. No, tady mě vidíte, hej. Všecko tady si můžeš přečíst o mě, hej. No, tak dneska bych to věnoval našemu týmu, když je toto první video, takže tady máš náš tým, jo. Stopeť. Takhle, no. Vidíš to, dobře. Takhle, to tady máme, tady máte dát kliku. A jo, kurva, jsem si neměl používat na veřejnost. To je jedno, tady mám DDR bohu. Ej, tyhle, má rád trávku, ale jako zatím slíbil hvězdy, nedodržil nikde, takže nevím, jak to bude zítra, uvidíme. No a tak to jako je, no, takže já bych se s vámi loučil a jako možná někdy příště, no, zdar.